Více gejš na počet obyvatel než v Japonsku bylo před několika dny v Bruntále. Střední škola služeb zde pořádala už 7. ročník Dukla Cupu, soutěže budoucích kadeřnic a kosmetiček. Letošní klání bylo zaměřené právě na styl gejša. Kadeřnice museli za necelou hodinu vytvořit na hlavách modelek exotickou kreaci. Úkolu se zhostili s nečekanou bravurou. Tak hlavně na tom, aby to mělo nějakou kreativitu a hlavně, aby to bylo hladký, prostě mělo to nějaký tvar. Čistota, nevím. Musí mít čistotu provedení, hlavně se musí dodržet nějaký to téma, které je dané, že? Musí k tomu i zvolit vhodné oblečení, prostě aby byl celkový dojem. Představivost děvčatům rozhodně nechyběla. Některé účesy vypadaly velmi zvláštně, někdy až výstředně. Tak určitě na nějaký bál nebo maškarní ples, určitě. Nebo na nějakou podobnou soutěž. No, hodně nezvyk. Takový hodně zvláštní, no. Kadeřnice v podstatě by měla mít fantazii. A účes je o fantazii. Takže když je nějaká společenská akce, tam se prostě projeví ta její fantazie a tohle všechno se dá použít, protože v každém účesu použijete nějaké prvky. Letošní Dukla Cup byl poprvé mezinárodní. Zúčastnil se její tým kadeřnic ze slovenského Zvolena. Je dobré, když se děvčata podívají a vidí, co ti ostatní jsou schopni vlastně zvládnout. Takže proto se snažíme každým rokem oslovit co nejvíce škol. Děvčata z Bruntálské střední školy služeb se na soutěži nikdy nestratila. Vždy patřila k těm nejúspěšnějším.